Ahoj, vítejte na Roadblogu a díky moc, že se koukáte na Roadblog a že ho odebíráte. Ty čísla přibývají hrozně rychle, až z toho mám takový zvláštní pocit, ale to je samozřejmě super. Postupně se tu objevují další a další značky a tahle je taková podznačka, nebo respektive je to Renault, ale je to Dacia. A ten klíček, ta nová karta vlastně je podobná jako u Renaultu, ten má bílou a lesklou, tady je černá a matná. Jsou tady i tlačítka, ale ty nejsou potřeba. Ale to vám vysvětlím. A to je ona. Dacia Duster. S tímhletím novým LED podpisem jsou to vlastně ty tři oddělené linky, nebo ta poslední taková pololinka. Tady mě překvapily ty parkovací senzory. Ty přední, oni jsou vlastně vždycky jakoby dodělávaný. Oni nikdy nejsou přímo od Dacia, nebo jsou, ale jsou jakoby dodělaný navíc, že jsou, tady jsou černý, a tady po straně v tom plastu jsou klasicky jako v barvě karosérie, ale asi to má nějaký význam. Je to teda s pohonem všech kol a naftová 1.5. Design je hodně podobný předchozí verzi. V podstatě pokud ji uvidíte samotnou bez toho denního osvícení, tak zepředu je to těžký rozpoznat, samozřejmě má trochu jiný ten tvar. Když je vidíte vedle sebe, tak ten rozdíl je jasný. Tadle je prostě jaká širší, jaká modernější. No a zezadu je to jasný. Ty zadní světla, jako bych je někde viděl, ale zezadu to prostě je novej Duster. Tam je to jasně rozpoznatelný. Je to fakt vysoký auto, nebo jako světlá výška je 21 cm, což je dost. Kufr je, no mně vlastně přijde vlastně dostatečný, akorát ta podlaha, říkal jsem si, ta je ale hodně vysoko, že prostě ještě by mohla být níž. Mohla by, ale tady je opravdu plnohodnotný kolo. Žádná dojezdovka, tady je prostě celý kolo. Takže kdyby tady byla nějaká lepící sada, tak určitě půjde ještě snížit a zvýší se kufr. V ničem mě neomezovala tahle velikost, ale říkal jsem si, že je to dost vysoko. Myslel jsem, že podívejš nějaký místo, je tam kolo. Ale to se u auta do terénu rozhodně nestratí. Nebo u auta, který se může podívat do terénu. Tady pozor, zadní kamera, jsou tady i boční kamery a je tady dokonce i přední kamera. A k tomu se ještě dostaneme, i k těm senzorům. No a teď byla vidět ta věc, co dělá ten klíček. On vlastně, když se vzdálíte, tak to auto zamkne a takhle dvakrát zatroubí. Když se přiblížíte, tak se odemkne. Že nemusíte sahat za kliku, odemkne se ještě předtím. Ale samozřejmě, pokud chodíte třeba ven se psem okolo auta, tak se odemkne a pak se zase zamkne, odemkne a zamkne. Protože když máte u sebe ten klíček, samozřejmě, nebo tu kartu. Jo, nejdřív dozadu vlastně, abych na to zapomněl. Takže, jak se sedí vzadu? Mám to klasicky nastavený na sebe, to místo tady. Takže, 184 cm. A teď, první dojem, je to tady hrozně měkký ta sedačka. Neříkám, že je to nepohodlný, to ne, uprostřed je to ale úplně měkoučký, to je opravdu. Takže nad hlavou mám, já vám to ukážu, ono je to lepší než 1000 slov, tolik místa. Takže někdo, kdo má 190, si sem sedne v pohodě. Před nohama mám místo a hlavně pod sedačku je hodně místo, že mám kam dát nohy. Není to úplně jako nejpohodlnější sezení, ty nohy už musím mít trošku takhle ohlí k sobě, ale vejdu se sem. Loketní opěrku bych tady ani nehledal, není tu. Jsou tady pevný madla, to je dobře. Aspoň ty tři teda, řidič nemá. A tady nic víc asi vzadu se nedá očekávat. Nevím, jak by to bylo po dny na dlouhý cestě. Je fakt pravda, že ta sedačka je docela měkká. Ty přední jsou trošku jiný. Tak, tady jsou hezký ty nápisy Duster, jak na těch koberečkách, tak na těch sedačkách. Je to detail, ale působí to dobře. Je tu loketní opěrka a tady je tohle to kolečko. Říkal jsem si, k čemu je. Tím se nastavuje bederní opěrka. To kolečko nesouvisí s tou loketní opěrkou. Je tu přepínání pohonu všech čtyřech kol, což původně bylo tady. Tady je teď víc místa. Celkově ten interiér je líp uspořádaný. Navigace, vypadá to, že by se sem vešla teda i větší, ale je tady takhle nahoře. Tady tyhle ty tlačítka, ty se mi líbí, jsou opravdu hezký, dobře se ovládají. A klimatizace. No a ta klimatizace, já nastartuju, ať se tady líp povídá v chladu. Ta klimatizace mě překvapila. Je prostě dobrá. Já vím, že si řeknete, automatická klimatizace nemůže být špatná, dobrá, ale ku podivu i v nich jsou rozdíly a některý prostě se špatně nastavuje teplota, dlouho trvá, než začnou hřát, topit. Tady je to okamžitý. Je samozřejmě jednozónová,
ale velký číslice, nastavíte si tady 23, 22, to je jedno, ale funguje okamžitě, rychle, silně a přesně tak, jak chcete. Klimatizace je tady super. Tohle je nejvyšší výbava. A mně se moc líbí, že jsem dostal od Dacia tenhle papír, což je super. Takže cena konkrétně tohohle vozu je 495 600 a je to teda 4x4, 1,5 dci, 80 kW. Tady jsou všechny ty výbavy, jak to je. A tady je právě tady je hodně příplatkové výbavy, jinak by cena byla myslím 460 000, ale tady metalíza, mapují rezerva, vyhřívaný sedačky, to se zapíná tady po straně to vyhřívání. Hůř se to hledá, ale je to tam kamerový systém, multiview, handsfree karta, automatická klimatizace. Klimatizace je určitě super. Ale věc, za kterou rozhodně ušetřete a přijde mi úplně zbytečná a konkrétně v tomhle autě tě mě dost otravuje, ale to je jenom možná problém toho auta, jsou přední parkovací senzory. Oni tady normálně máte vestavěný, to jsou zadní parkovací senzory, ale tady je ovládání tohleto, to jsou přední, on je to jakoby dodělaný, ale přímo od Dacie. Opravdu mám občas chuť ustřihnout tenhle ten drátek, protože no, slyšeli jste to na začátku v tom videu, jak to tady pípá. Ono to občas začne náhodně pípat a nejde to vypnout. Prostě to občas pípne, pak to pípá pořád a vlastně vy to tady můžete mačkat, jak chcete a nevypnete to. Možná je to, už se mi to u jednoho auta stalo, bylo to nějaký německý auto a bylo to prostě špatným čidlem. Možná je tady, ano, to je přesně ono, možná je tam prostě špatný nějaký čidlo, je to prostě chyba tohohle kusu. Ale když máte takovejhle kamerový systém, který zobrazuje ve přední pohled, zadní pohled a dokonce i boční pohled, kde vidíte, kde máte kola. Jestli to tam dobře vidět. Levý kolo, pravý kolo, přední pohled, zadní pohled. Tak na co potřebujete parkovací senzory vepředu? Vidíte, máte kameru. Ušetřete za ně, za ty senzory. Nepotřebujete. Trošku se hůř zapíná ten pás přes tu loketní opěrku, ale to se prostě stává. Režim si můžete nastavit auto, nebo jenom předokolku, anebo takový pevně přepnutý pohon mezi nápravy. A tady je to renaultácký tlačítko na zapínání tempomatu. Nemusíte na něj šahat, jednou ho zapnete tady na tempomat a máte ho pořád zapnutý. Ale to je hrozně schovaný. Já vím, že u Renaultu jsem ho hledal pěkně dlouho. Jízda je taková trošičku atypická, ale asi bych měl na začátek říct, že já mám prostě Duster rád. Já jsem ho vždycky měl rád. A abych byl úplně upřímný, já jsem si ho kdysi dokonce chtěl koupit. Vybíral jsem mezi Dusterem a vybíral jsem mezi Yetim a nakonec teda nekoupil jsem ani jedno, ale ve výběru vyhrál Yeti. A vyhrál kvůli tomu, že byl takovej robustnější, pořádnější a působil tak jako moderněji a nechci říct značkověji, ale tak jako prostě kvalitněji. No, ale tohle už je nová generace Dustera a to už je zase něco trošku jiného. Ten už prostě působí zase o kus líp, ačkoliv tady v té první generaci vím, že v nejvyšší výbavě byly v podstatě nesmyslně koženkové sedačky, které se vlastně vůbec nehodily. Ty tady nejsou, tady jsou látkový, ale sedačky jsou pohodlné, boční vedení tam moc nehledejte, na to se tady nehraje, ale to tady nikdo neočekává. To auto je prostě vysoký, 21 cm. Základní cena je nějakých 260 tisíc, samozřejmě jenom za předokolku, tam jako pokud chcete čtyřkolku, máte trošku omezenější výběr, ale myslím, že na 400 tisíc se čtyřkolkou dostanete. No a ta čtyřkolka je opravdu schopná, jako já dostal jsem se všude tam, kam se dostala Niva. A tohle mi přijde takový jako docela rovný srovnání, prostě Duster versus Niva, protože pokud někdo takhle bydlí na vesnici a doteď měl Nivu a chce něco modernějšího, s čím může jezdit i do města a na dálnici a univerzálně, tak si koupí Dustera. Tady můžete jet opravdu úsporně jenom na předokolku nebo na ten automatický režim nebo si zapnout tu čtyřkolku. A když jsem u toho, ta úspora, ten motor, já vůbec nevím, je to neuvěřitelný. Na plnou nádrž přes 900 km. Já nemám šanci prostě vyjet to palivo tady, protože to jako prostě, i kdybych se fakt snažil, to prostě nejde. Já se podívám, jakou tady mám průměrnou spotřebu, tady to takhle, zatím jsem na to nekoukal. Průměrnou mám 5,6 litru a to je ježdění po městě, okresky, ale jako znáte ten můj styl stání s nastartovaným motorem, když to fotím. Většinou můj styl odpovídá tomu, že člověk, když s tím bude jezdit normálně, sníží to o litr. No a pokud tohle byste snížili o litr, tak to je hodně slušný. Co vám tady možná bude malinko vadit, ale má to svůj důvod, je strašně krátká jednička. To je tak jako opravdu, aby rozhejbala to auto a konec. No a je to kvůli tomu, že tady nahrazuje redukci.
Je tady 6-stupňová převodovka, ale jednička, dvojka, trojka jsou strašně krátký. 4, 5, to jsou použitelné rychlosti, 6 vlastně takový univerzál. Ale opravdu ta jednička je krátká, krátká, krátká. Možná jste to viděli na rozjezdu. Já tady zkusím z 0 na 100, protože to samozřejmě nesmí chybět. A že to Duster není žádná jako výjimka. Stop start vypínám. No, nebylo to nic úplně nejrychlejšího, ale vy potom narazíte na takovou docela zajímavou věc, že se začnete rozjíždět na dvojku, protože vlastně není potřeba se rozjíždět na jedničku, protože ta je opravdu tak krátká, že tím, že se rozjedete na dvojku, ještě ušetříte nějakou rychlost. No a zrychlení z 0 na 100 s dvojkou na začátek by mohlo být vlastně docela zajímavý, tak já se tady otočím. To je výhoda toho, že si můžete tady couvnout prostě někam mimo silnici, kamera ukazuje, couvnete si tady lehce do pole a ty nájezdové úhly jsou výborný. Nějaký lesní cesty, terén, město, to auto je absolutně univerzální. Jasně, někomu může vadit, že je to Dacia. A já to chápu, někdo prostě na tohle hledí, nechce přijet před kamarády s tím, že si koupil Dacia. Ale ty lidi, co už jsou trošku nad věcí a dokážou ocenit to, co je prostě hodnota za peníze, nebo prostě takový ten poměr cena-kvalita, tak jako tohle je prostě bezkonkurenční. Já vím, že už se mi někdo psali, že moc kroužím pořád dokola, ale já to tady prostě znám a tady si tohoto přímo říká. Jinak, je tu dokonce i navigace, ta funguje vlastně dobře, není online samozřejmě. Zajímavá funkce tu je v nastavení, že si tu navigaci můžete vypnout, což znamená, že tady zmizí z nabídky a vlastně vůbec navigaci nemáte. Kouzlo. Nevím, k čemu je to použitelný, ale můžete si ji vypnout, aby se vám vůbec nezobrazovala. Tyhle tři kulatý ty ovladače korespondují vlastně tady s těma třema výdechama a ty tři výdechy jsou super. Někdo přede mnou to tady takhle hezky nastavil, že si s tím vyhrál, že každý ukazuje. Ale ty tři jsou fakt hrozně praktický. Tenhle si dáte doprostřed a pak si tady každý nastaví na sebe vlastně výdech, jak potřebuje. To je prostě drobnost, ale tomu životu v tom autě to fakt pomáhá. Je tu hodně podobná odkládací plocha jako v Toyota RAV4, tahle ta. Jinak ale si tu není moc kam dát telefon. Já jsem si ho dával teda tady pod lokotní opěrku, tam je takový, ale není to úplně nějaký místo, takže vyloženě položit si někam telefon, aby neklouzal, to tady moc nejde teda. No tak, zrychlení z 0 na 100 nebude úplná doména tohohle auta, ale tohle auto si nekupujete kvůli zrychlení z 0 na 100. To je věc, která je asi důležitá říct. Tady pojedu doleva, trošku svížnější průjezd tady zatáčkama, samozřejmě to auto na to není stavěný, ale je dobrý vědět, že možná něco zvládne. No, naklání se, samozřejmě je to vysoký auto. Podvozek skvěle přejíždí nerovnosti. Tohle je takový to univerzální auto, se kterým se nebudete bát prostě na český silnice, protože tenhle podvozek to jen tak neohrozí. Vy jste hodně nad ním, jste nad věcí, máte nadhled zhora. Shrnutí Dacia Duster. To auto jsem měl rád, takže, a nebo mám ho rád pořád, takže jsem trošku zaujatej, protože mě to auto je sympatický. Mě je sympatická ta myšlenka prostě zrecyklovat vlastně díly z Renaultu a využijte prostě znova tady do Dacia. Takže jsou to ověřený funkční díly, které prostě dohromady jdou a to auto prostě dává smysl. Asi to je takový to je to nejlepší, jak to vystihnout. To auto dává smysl, protože je levný v základu. Ta čtyřkolka už je trochu dražší, ale máte tam docela výběr benzín i diesel, čtyřkolka schopná, světla výška vysoká a tu čtyřkolku vlastně nepotřebujete. Většina lidí tu čtyřkolku potřebovat nebude. Jim bude stačit, že to auto je vysoký a vlastně relativně úsporný s tím dieslem, s benzínem vlastně taky. A ten pohon těch předních kol ve většině případů stačí. Já to zjistil i tady, protože když si můžete ručně zapnout jenom pohon těch předních kol, tak zjistíte, že většinu času jezdíte jenom takhle a tu čtyřkolku zapnete opravdu, dalo se říct, v extrémních případech a ty nastávají minimálně. Takže pokud chcete pocit toho, že máte čtyřkolku a takový klidu a jistoty, tak
připlatit za čtyřkolku, ale jinak mi to přijde zbytečný a využijte to, že je to levný auto a budete mít tu vejšku, předokolku a budete spokojený. Já myslím, že jo, je to auto, který vás vlastně nesklame. Jenom nesmíte hrát na tu značku, že prostě je to Dacia. No je, no a to není nic špatného. Je to prostě Dacia dělá racionální auta pro racionálně smýšlející lidi, který si ji koupěj, Dastra si koupěj, protože prostě dokážou ocenit. A pokud máte teď třeba Nivu nebo nějaký takový auto, nebo prostě třeba Samuraje ještě starýho, no tak Duster nahradí jak auto do města, nebo prostě na klasickou jízdu i na dálnici, tak i do toho terénu. Třeba ne do nějakého hardcore terénu, ale rozhodně se v něm nestratí a je schopnej, ale zároveň pohodlnej a příjemnej na řízení. Jenom má opravdu krátkou tu jedničku, takže ve městě v podstatě budete neustále řadit. To jako řazení je tady non-stop. A vlastně takový to moje klasické hodnocení světla a audio. Světla jsou halogeny a vždycky jsou halogeny, ale svítějí dobře, protože jsou vysoko a jsou relativně silný. Tam jako ty úplně nesklamou. No a audio. Vlastně mě až překvapilo, že to audio je udělané docela dobře na to, že prostě na to, v jakém autě je, takže nehraje třeba moc vysoký basy, no protože kdyby už ty basy byly vysoký, i když si je tady zesílíte, jak nejsou nic moc, že kdyby byly vysoký, tak už to nebudou zvládat ty dveře. Takže tady nic nerezonuje. Ten zvuk sice není nějak exkluzivní, ale aspoň je prostě takový nerušivý, že vám tady nic nemlátí. A jako ta spotřeba u tohohle motoru rozhodně kompenzuje, dejme tomu to zrychlení z 0 na 100 kompenzuje ta spotřeba. Ale to pružný zrychlení není špatný. A takhle třeba na 4, to je taková univerzální rychlost, prostě z 50 vyjíždíte z obce, dejme tomu, plný plyn. A prostě je tam ten krouták, je to diesel, takže takhle jako hezky plynule zrychlí. No a pak už rovnou 6. Jak jsem říkal, jednička, dvojka, trojka, hrozně krátký rychlosti, ale pak jakmile jste o 4 vejš, tak už je to dobrý, už se s tím jezdí fajn, jako s každým jiným autem. Dacia Duster je prostě, není to úplně pracnat, není to úplně dělník, není to prostě auto, který byste si pořídili na tahání věcí do lesa. Tohle je auto, který si pořídíte, pokud chcete univerzála, který nabízí dobrou, vysokou hodnotu za relativně málo peněz. A to přesně splní. Sousedí se vám rozhodně smát nebudou. Naopak, já jsem se setkal s plno pozitivníma reakcemi, když jsem jel v tomhle autě, lidi si různě ukazují, ale ne jako koukněte na něj na blbečka, ale jako opravdu veselé a vidějí, že prostě je to ta nová, ten novej Duster a to je zajímá. Strávil jsem 20 minut na parkovišti s paní, se kterou jsem si povídal, protože tam měla 2 roky starýho Dustera a zajímalo jí ten novej, co má lepšího, jestli ho má vyměnit ten svůj, že má jenom předokolku. Naftových čtyřkolek za stolik nebude, ale není to špatný auto, jako 450 tisíc, dejme tomu v té nejvyšší výbavě. Ale když to tak vezmu, tak vlastně tohle auto je opravdu na maximum napěchovaný. A pořád stojí méně než 500 000 a nabízí úplně všechno, co vlastně potřebujete. Automatickou klimatizaci, vyhřívaný sedačky, pohon všech kol, vysoký to je, jenom ušetřete za přední parkovací senzory a máte prostě absolutně vybavený auto. Tak, jestli se vám tohle video líbilo, tak budu rád, pokud mu dáte like, ale hlavně pokud mi dáte odběr, protože další auta budou opravdu, opravdu zajímavý. Každý trochu z jiného soudku, ale každý bude mít něco do sebe. To mi věřte. Tak ať o ně nepřijdete. Tak děkuju a mějte se.